Ahoj, jmenuji se Petr, jsem u společnosti DHL 4. rokem, kde pracuji jako řidič MKD. Mám svoje přidělené vozidlo, na kterém se nestřídám. Máme tady vozový park Scania, Volvo a Mercedes. Výbavu vozidla takovou, máme tam mikrovlnku, máme tam měnič, varnou konívku, já jsem si třeba pořídil k tomu i televizi. Ahoj, jmenuji se Vašek, u firmy pracuji 10. rokem. Teď se nacházíme v místnosti pro řidiče, kde si můžeme odpočinout při čekání na nakládku. Můžeš si zde udělat kafe, můžeš si dojít na záchod, je tady sprcha, můžeš si tady zahrát i fotbálek, můžeš se podívat i na televizi, taková pohodová místnost. Akorát čekáme, že by nám mohli dodat pěkný kávovar. Tak co bych ještě řekl? Asi tolik, že když nastoupí nový řidič, tak se je velmi dobře o něho postaráno, protože si ho vemou pod palec trenéři, s kterýma jezdí nejdřív solem, potom s tandemem a pak se dostane na návěs. O řidiče je velmi dobře postaráno tím, že jezdíme automotíve, tudíž se vozí převážně KLTčka, náhradní díly nebo přímo do výroby. Vykládky, nakládky probíhají velmi dobře. Někdy čekáte hodinku, někdy čekáte na nakládku 2-3 hodinky. Je to různý jako všude. Je to práce, která člověka baví. Je to práce jako každá jiná, akorát já třeba osobně bych nejezdil kontejnerem, protože mám rád pohyb. Takže já si to radši rozplachtuju, zaplachtuju, zakurtuju, no a vyrážím. Co se týče servisu a pneuservisu, máme tady smluvní pneuservis, takže neřešíme na silnicích pneumatiky. Vůbec nemůžeme měnit, neděláme to kvůli bezpečnosti, protože není to příjemné na levé straně měnit kolo na dálnici. A teď natankujeme AD Blue, které máme k dispozici tady na place u nás. Naftu jezdíme tankovat tady vedle a jezdíme na HVO v souvislosti Go Green. Jezdíme tady u nás automotiv. Náročný to je v tom, že se hodně skládá, takže plachtu máš furt v ruce. Musí se to zakurtovat. Zase je to dobrý kvůli pohybu, že jenom nesedíš. Kdo chce sedět, tak musí dělat něco jiného. Práce s dispečingem dá se říct v pohodě, někdy to tam skřípe, ale to není žádný problém. Tak jako. Ahoj, já jsem Petra a mám na starosti nábor a pokud se přihlásíte k nám do DHLky, tak vás provedu tím výběrovým řízením. Určitě se nováček nemusí bát k nám nastoupit. Co se týká personálního vlastně oddělení, tak vždycky se snažíme řidičům vyhovět. Dispečeři jsou tady fajn a snaží se jako být řidičům vstříct. Naši tým lídři jsou fajn lidi, se kterými se prostě dohodneš. Mzda řidiče je složená z několika částek. Vždycky všechno je přiznané na výtlatní pásce a to je to, co vždycky řidiči ocení. Jako velká společnost nabízíme širokou škálu benefitů, jako slevy pohonných hmot u smluvních partnerů a další benefity. Tak jo, a těšíme se, až se přihlásíte a uslyšíme se.